čau. Dneska budeme s Terry ochutnávat korejský dobroty. Máme toho tady opravdu spoustu. Máme tady polívky, nudle, pitička, chipsy, nějaký chaluhy. Prostě hodně věcí. No a jak jsme to nakupovali? Takže šli jsme ven, čekali na tramvaj, jeli tramvají, našli jsme obchod, nakoupili jsme, našli jsme další obchod, taky jsme nakoupili a jeli jsme domů. A napište tohleto jméno dolů do komentářů. A on nám dá srdce. A můj merch seženeš na netopir.store. Dobře, Teresko, čím začneme? Já bych začala tohle zmrzlinkou. A ne mega cute a strašně se na ní těším. Myslím, že bude dobrá. Zkoušíš první teda. Já to jenom oddělám. To... Oh my god. Počkej, nějak se netváříš, wait. Jako... To není to špatný. Je to dobrý, ale... Takový sirup, že jo? Uh-huh. To je sirup určitě. V téhle ochutnávce nebudeme hodnotit od 0 do 10, ale budeme spíš hodnotit, chutnalo nám to v pohodě nebo nechutnalo. Asi tak. Jo. Takže já dávám... Chutnalo. Já dávám v pohodě asi. Já bych možná ochutnala tak tohle. Aj. Rýžový nudle. Museli jsme to ještě dát na chvilku do airfryeru, nebo prostě to nějak tepelně upravit. Víte co, prostě zkusíme rýžový tyčky. Já jsem se na to strašně těšila, ale teď prostě nevím. To je trošku jako sýr nebo něco. No. My jsme to asi neměli tepelně upravit. Takže co tomu dáváš tedy? Kdyby to bylo jinak upravený, tak mi to fakt moc chutná. Ale takhle, protože jsme to asi správně nepřipravili, tak dávám spíš toto. Já dávám jako spíš toto zatím. Já nevím, co takhle jít do nějakého pití. Třeba tady do tohohle super otevíracího pití. Taková bublinka a tímhle to asi prasknem. Co tam bylo? Oh, what the heck? V tom zůstala taková průhledná kulička. Je to teda líčí a jmenuje se to hata. No tak zkoušej, já se toho bojím. To strašně pění, ale je to luxusní. Chutná mi to strašně moc a jsem ráda, že jsme vzali tuhle příchuť. Může v tom být kolik eček chce, ale já tomu dávám, fakt mi to chutná. Já tomu dávám taky palec nahoru, jakože to je bombový. Yes. Zkusíme tuhle buchtičku, je hodně měkká. Když jsme ji kupovali, tak byla v mrazáku. To nejde otevřít, boj. A počkejte, se to fakt trochu vyhodila. Vypadá to krásně. Zkusíme to? Hej, ale počkej já. Nečichej k tomu. Dobrý. Je to máslový hodně. Ale až moc. Já tomu dávám určitě dobře, protože to chutná fakt skvěle, ale stačil by mi jeden. Já tomu dávám možná palec dolů, protože mi z toho oblivno trochu. Když jsme byli u toho pečiva, já vyberu ještě jedno pečivo, který je dokonce plněný a vypadá dost stejně jako tamto, akorát větší. Jmenuje se to hoj hoj. Oh my god. A tak na to se trochu těším. Marmeláda. Je to v pohodě. Já dávám jakože neutrální, prostě že je to v pohodě. Já dávám, že mi to chutná. Mhm. Takže hoj hoj. Hoj hoj. Nejsme ani v půlce a už to nezvládám. Já taky. Dobře, jahodový moči. Co to je? Je to jak cukrový bonbonky od někud. Od babičky. Ty jsem to chtěla říct, mě to připomíná, jak byly ty skleněné nádoby a v tom byly prostě ty pocukrované nějaký ty... Ale úplně sakra. Ty bonbony, ale ty byly výborný. Bim bam. Kouši, dělej. O, rodí. Proč se na mě dívá? Já už s tebou nedělám nic takovýho dle. Tohle bych si sám od sebe nikdy nekoupil. Jako není to tak špatný, jak jsem si myslela, ale dávám tomu palec dolů. Já taky. Jo. Teďkom vyberu věc, která je podle toho prodavače nejlepší věc. Jsou to tyhle mléčný, měkký bombony. Je to strašně roztomilý. Je to teda měkký, mlíkový, jdeme na to. Jo. Já řesínka. Hodně mlíkový. Ale to úplně začne na konci. Aha, že jo? Jo, to je úplně pachuť mlíka. Jako popravdě mě to chutná hodně. Jakože já tomu hrozně chci dát like, že tím bonbonům fakt fandím, ale prostě nejsem na to zvyklá, takže bych si teď dala toto. Tady máme takový krásný kávový sušenky. Byla to moc hezky. Kávenky. To se rozplývá na jazyku úplně. Já dávám like. Já taky. Jdeme dál. Takový kavaj pitíčko. Borůvkový pití a jsou v tom takový i částečky nata de coco. Co to znamená? To pití je fakt dobrý, ale nevím, co je uvnitř. Dávám nahoru, je to dobrý. Já taky dávám nahoru. Já vyberu název, který vůbec nepřečtu. Dokonce je to nějaký asi skořicový. To vypadá úplně jak štrudl. Má to strašně zajímavý tvar. A já se vždycky rozhoduji, jestli mi to chutná nebo ne. Dost dobrý. Tomu určitě dávám like. Teď bych vybrala žele. Já jsem na to strašně zvědavá, protože podle mě se tak jako vycucává. Ano, je to taková želatina.
Oh my god. A já se nesnáším žele. Já to vsáknu a zkusím ASMR. Nejlepší ASMR na světě. Nedávám ani like, ani dislike, je to prostě pohodě. Já dávám tak. Takže já bych zkusil teďka možná tady, buď to je nějaký teda korejský víno, anebo se tomu říká už sake. Vy mi určitě dáte vědět v komentáři, takže já to jdu okusit. 12%. Samozřejmě oba dva máme nad 18 let, takže můžeme. Zlapá celkem dost, jakože. Proč se tam tolik? Chutná to jak taková ta citronová sodovka z Kauflandu. Saguar. Ale vlastně ten alkohol je tam docela dost cítit. Dávám v pohodě. No, moc mi to nejede, ale není to špatný, takže já dám taky v pohodě. Já bych chtěla chutnat tady ty žvejkačky. Já jdu na to. Mě to málem je... zničilo zub. To je tak jak sesínka. Dávám plně nahoru. Totální lékost nahoru. Já ještě koušu. Už jsme u konce, tak Teresko, vyber. Já bych ještě zůstala u sladkýho, takže vybírám Pepero. Nejlepší brand v Koreji roku 2020. Já se na to těším. Vypadá to nějak takto. Výborný, lepší než ty poky. Pás nahoru. Tě musím z toho objat. A na poslední věc, která je v obalu, a potom nudle a polívku, tyhle Nori Sesam Snack Originál. Sesamové snacky s chaluhama, chaluhy 24%, sesamu 24% a to ostatní nebudeme se ptát, jdeme na to. Já to asi nechci. Ne. Takový krásný chaluháče, zkusíme to hned, jak rybička trošku. To je rybový úplně! Kdybych právě jedla sushi a po sushi bych si dala tohle, tak mi to fakt chutná. Ale ty vogo, teď jsem jedla čokoládu s tyčinkou a s ořechama a... To chutná jak tuňa, ale jako má to dobrou chuť. Já dám v pohodě, ale pro někoho určitě dobrý. Teďka v tuhle chvíli po tom sladkým bych dala v pohodě, ale jinak celkově taky bych dala palec nahoru. A teď jdeme na zlatý hřeb večera. Naší polívku a nudloše. My vlastně u toho mýho nevíme, jestli to jsou nudle nebo polívka. Uvidíme. Tak jo, ty ukusíš ty svoje a já svoje? Rodí mě to stuhlo. Oh my god. Tak co tedy? Musíš to popsat. Chutná. To moje je výborný, malinko cítím nějakou ostrost, ale je to úžasný. Teď si s Tereskou vyměníme. Počkat, tomu tvému dáváš co teda? Určitě palec nahoru. Oh my god! To tvoje mi taky hrozně chutná. Strašně zajímavý. My nemáme slova. Takovouhle čínskou polévku nebo něco ze sáčku tady v Česku opravdu nenajdete. Jak by to nebylo ze sáčku, popravdě, jo? Tak malinko. Konečně jsme si koupili něco, co není ostrý jako kráva. To moje není vůbec ostrý. Musíme ukončit video. To by bylo pro dnešní korejskou ochutnávku úplně všechno. Musím říct, že se to dneska opravdu povedlo. Fakt? Tak to opravdu nelžu. Mějte krásný zbytek dne a účet prosím.